Přátelé pořadu Sklizeň, vítáme vás u prvního prázdninového dílu prázdnin 2023. Je to v pořadí 36. díl. A po pokračujeme dalším z běžných dílů v uvozovkách. Jo. Kdy představujeme nově vyšlé nahrávky, reedice, novinky a tak dál. Takže dneska jsme vybrali 5 položek, jestli se nepletu. Jo. A tohle Petr? Tohle je Barry. A my se teda vrhneme na nějaký věci, který jsme si zakoupili. Určitě, ale... Který prostě uvízli ve sbírkách. Tentokrát vlastně teda dojde tak nějak na takový běžný průstřel novinka, reedice, plus dokonce kniha. Ale vlastně ještě než se do toho vrhneme, tak ještě bychom asi zmínili, že nedávno byla vyhlášená cena břitva, ceny břitva, že jo, kde jsme se jako tentokrát nehlásili k tomu, že bychom to tak jako nějak komentovali a zasvětili tomu celý díl, protože jsme nevěděli, kdy budeme natáčet. Ale relativně ještě to není tak od toho, kdy byly vyhlášeny výsledky pozdě, že jo, tak možná můžeme něco, nebo jestli máš chuť, tak něco jsme, říct, ale... Jsme na prahu vlastně druhý půlky roku 2023, takže to pořád jde. K tomu něco říct, samozřejmě jako všechno, zvlášť v dnešní zrychlené době, velmi rychle stárne, i když to může být samozřejmě jenom dojem, samozřejmě jak si to kdo připustí pro někoho, nebo je to relativní, jak to stárne, no, jasně, jo, jako to záleží, jak se člověk nechá vlastně pohltit touto turbulentní dobou. No, já bych ještě, než se dostaneme k té břitvě, se vyjádřil k tomu, že jsem vlastně dělal anketu Bezček Vinyl Disk. Do, vlastně dá se říct nějak do letošního roku. Nebo respektive letošní rok neproběhla. A nevím, jestli zatím, nebo jestli se k tomu ještě nějak dokopu, nebo jestli prostě nějak změním koncept, ale vlastně mě, dá se říct, zabilo to množství těch nahrávek ve chvíli, kdy jsem jako chtěl, nebo byla idea, že tam budou vlastně promítnutý veškerý vlastně vyšlý vinily, který opravdu jako tato myšlenka před těmi 15 lety měla jako svoje kouzlo a opodstatnění, a teď si myslím, že to vlastně úplně jako vyprchalo ve smyslu, že vlastně dneska spíš můžeme udělat anketu mezi věcma, které na vinilu nevyšly. Ne, tak jako hoď třeba příklad, před těmi 15 lety bylo těch vinilů kolik? No, to jako nemám připravený, ale plácnu... Pár desítek. No, třeba 25. No, jo. A teď je to 10x tolik? Teď je to 10x tolik. Minimálně. No. No, jenom pro takovou představu. No, takže to nejde vlastně, jo, jako fakt jsem se snažil poslední roky to dotáhnout. A jako nejde, teď už to nejde, jako není to... Je v tom plno srágor, který tě ani nebaví, že jo? Přesně tak, vlastně dá se říct, jestli že... Jestli to teda tak, jo? Tak rozumím. No, je to tak, no. Dá se říct, že vlastně ty děláš jako v uvozovkách službu věcem, který tě vlastně vůbec nezajímají. Jenom z nějakého pofiderního... obsedantního přesvědčení, že to taky jako vyšlo na vinilu. Takže jsem jako přemýšlel, jak to třeba změnit, jestli prostě třeba udělat jenom nějaký výběr, nebo to třeba změnit i název té ankety, nebo celý to nějak překopat, ale dosud mě nic nenapadlo, takže možná, že tenhle ročník jako, nebo s velkou pravděpodobností asi nebude. A jako není to uzavřený na věky, jako to může se to objevit v nějaký jiné podobě, ale tenhle rok mě to prostě nedávalo smysl ani z časových důvodů. O to víc vlastně jako teda dá se říct obdivuju autora
Cembřitva, že to stále táhne. A i když dostává každý rok na prdel ještě. Jo, a každý rok vlastně dostává čím dál tím větší sekec mazec za to, že to vlastně vůbec dělá. Jo, což. Jako nevím, ale jako... Jí člověk, kdyby si nic nedělal, vole, tak ti nikdo nebude nadávat. No, měl bys klid. Jo, je to takový to. Ne, ale, tak my jsme k tomu svoje řekli i loni, že jo. Jako ve smyslu, proč vlastně tu anketu sledujeme. Jo, a není to vlastně jenom z toho důvodu, že se tam jako i umisťujeme, ale jde o to, že já už jsem o tom mluvil, řeknu to teda ještě jednou, že jsem to sledoval i než jsem vůbec byl v tom dění. Víš? A vždycky jsem si prostě těch top 10 oceněných desek projel, nějaký jsem dal druhou šanci a takhle, jo. A třeba teďkon, když mám pocit, že to bylo přes 40 lidí, který tam jako hlasovali, tak když prostě už dáš, myslím, že 44 dokonce, a když si takhle tady představíš 44 lidí, a který se jakž takž na něcem shodnou a zajímají se o tu hudbu, tak ty výsledky do určitý míry jako relevantní jsou, že jo. Víš? No. A jako samozřejmě si potom tamhle můžu někdy stěžovat, jak to, že nevyhrálo tamhle to a zase vyhrálo tohleto, ale prostě každý si složil ten svůj žebříček nějak po svým, že jo. No. Takže, samozřejmě, no. Tak jo. Jako, že jo, závody v hudbě, nebo no. Prostě to jako svým způsobem, to je blbost, je to neměřitelný, je to samozřejmě o emocích u každého. Jo, možná, jestli to časem převezme umělá inteligence a bude vyhodnocovat prostě hladinu zvuku a dopad, poslechovost na digitálních platformách, počet nosičů a všechno tohle jako zhodnotí, což jako by třeba v lidských silách úplně nebylo, tak by možná sestavila jakoby žebříček, který by byl v úvozovkách objektivní, ale nebude nikdy. Ale v tu chvíli je to jako nezajímavý, jo. No, yes. Zajímavý je to, když tam jsou ty emoce, že jo. Jo? Protože o tom to je, no. Takže vlastně všechny ty ankety vlastně jenom měří emoce, no. Těch lidí, kteří se toho zúčastňují. Vlastně v tomhle není až takový rozdíl mezi klikacíma anketama nebo anketama na SMSky a v fúzovkách odbornýma anketama, protože buď jsou to teda laický emoce nebo odborný emoce. V fúzovkách odborný, no. Jo, jako, nebo víc zasvěcený, řekněme. No, tak to jsme zase tady se rozjeli. To je jedno, ale jo. Že jako nechceme tady, nebo vlastně je lepší si ty výsledky prostě přečíst, každý se sám na to kouknout, říct si co a co proti, proto já třeba nechci nějak jako hodnotit, že to vyhrává Insania a plácnu, ty si v top 10 třeba neměl, já ji měl na prvním, a nebo kdyby to bylo v obráceně, víš, jako třeba... Já jsem měl v top 10. Dávám takový příklad. Jo, a říct, že jak to, že to zase vyhrálo tamhle to a tam není tohle to, teď je to dobrá deska, jo, pro mě třeba před rokem prostě to vyhrála, vím, že to vyhrála suverénně Pani Chyda a já bych jí neměl v top 50, ale dokážu pochopit proč. Jo, takže v tomhletom směru to vlastně tam není, ty kategorie jsou víceméně tak nějak furt jako všechny stejný, podle mě takový to nejsklonovanější, co bylo objektivně přijatý, tak jako tam víceméně je všechno zmíněný. Když si vzpomenu nějakou tu top desítku, tak teď třeba se bavíme ve tvým skladu tvýho vydavatelství, tak třeba to by jako vydavateli druhý Hayden, třetí Terny a Žiletky, že jo. Mm-hmm. Prostě člověka asi potěší, že jo, jako proč bude říkat, že ne. No samozřejmě, tak jako každá vlastně zmínka, nebo ať je to v anketě, nebo prostě jakoukoliv recenzí, tak jako z logiky věci prostě toho
autora nebo vydavatele jako musí potěšit, no, i když si říká, že ne, říká přece to nenasere, no, i když si prostě říká, že to je blbost, to no. Prostě popírá vlastně sám sebe, že jo, tak já, to je jasný. Že? Ještě teď, když si vzpomenu na tu desítku, tak tam třeba byli Faust, že jo, mm-hmm. Což se shodnem, že prostě jako těm se to povedlo z takových těch hardcore punkových, si vzpomenu na Pacino třeba, že jo, jo, třeba to doma nemám, úplně z toho nesedám na prdel, ale dokážu pochopit, proč to tam je. Takže mi to prostě jako teďkom přijde takový vyvážený, teď mi to třeba přišlo víc takový metalovější než loni, jo, ale jsem s tím úplně míru, menší desky taky, že jo, třeba si mě tam třeba zaujali mi Smart Pearl, který mi sedli, ale jsou tam i metalovější věci. Ty reedice, no, s tím je vždycky takový sporný, jestli prostě ty hlasující dávají hlas tomu, že je to nějaká deska, která jako byla třeba pro ně zásadní, nebo nějaká srdcovka, anebo zohledňují to, jak to třeba vypadá, že jo? Jo, protože víme, ale... že jsou reedice a prostě jsou odfláklí, že jo? No, a jsou to... některý výpravný. Ale no. Opět to jsou prostě ty emoce. Jo, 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 další jo. Věc je vlastně, že kdyby, ať prostě tou prací nebo tou anketou každý pohrdá, jak chce, tak nespochybnitelný je, že prostě za sebou zanechává jako seznam vlastně poměrně jako, dá se říct, přesný seznam toho, co vyšlo, to prostě zpětně za 10 let už by třeba nikdo nedal dohromady, jo. Hmm. Nebo opět možná ta umělá inteligence časem to všechno ukáže, no. Ale tam bude opět záležet na tom, aby byl někdo, kdo ji bude chtít jako do tohohle stavu umístit nějakým způsobem. Takže to je jako další věc, jo, která jako to jsou plusové body, že jo, ty tam můžeš na ty seznamy si najec a rozhodně v tom hledáš pohodlnější, než lovit věci na Discogs a podobně, kde ty informace kolikrát jako nejsou tak přesný. Hmm. Jinak já nevím, jestli nějaký další ty kategorie asi rozebírat nebo něco zmiňovat, jestli ti něco utkvělo v hlavě. No, no, takže... V médiích roku se umístil i Sklizeň, za což děkujeme. To bychom pak samozřejmě zmínili, až k nám dorazí to Plaketo. Takže to, jo, jako přijímáme s naprostou jako pokorou. Přesně, a... přesně, to je správný slovo. Jo. Ale vůbec o tom nějak jako ano, není a pokračujeme, ne, to raději pokračujeme v naší jako mravenčí práci. Jo. Takže já myslím, že asi takhle jako k té břitvě jenom takový, jako že opravdu sledujeme, víme, co se děje, neděláme nějaký soudy radikální, přijímáme a vlastně určitě jsme rádi, že... Teda asi já určitě, že to existuje a nenadávejte Vláďovi. Přesně, opak. No, my o tím to podporujeme. Jo. Tak a přecházím. Budeme ještě na nosiče už rovnou? No nebo máš něco? No ještě mě napadlo vlastně, že jako my teď točíme koncem června, to není nic proti ničemu, že jo, když to řekneme. Mm-hmm. Že mi přišlo, že červen byl takový jako dost jako divoký, co se týče koncertů, akcí, že se to hrozně semlelo. Přišlo ti to taky tak? Jako mrak, no. Že jo, vej? A vlastně, kdyby člověk chtěl být všude, by se musel roztrhat. Jsem z toho jako unavený. Už opravdu si jako docela těžce vybírám a prokazuju odvahu tím, že nejezdím už na nějaký festival, kam jsem třeba jezdil. Taky už jsem jako víceméně, dá se říct, téměř všechno, co jsem chtěl vidět, jsem jako způsobem viděl. Není to tak jako radikální, že bych jako přestal jezdit, to vůbec ne, ale už je tam prostě ten faktor toho jako užšího výběru, co dřív nebylo. No. To máš asi taky, ne? No rozhodně, akorát právě třeba proč o tom mluvím, takže
třeba teď bylo, že jo, jako takový věci, že se objevila třeba v Praze Pantera, co já jsem si mohl třeba nechat ujít, jako no, jo, pro mě. Takže když už jsou to takovýhle specialitky, tak člověk vyrazí, jo, ale třeba abych teďkon jel na Bazin Firefest, na Paradise Lost, který mám rád a o kterých tady budeme dneska mluvit, tak vlastně jako, když jsem je viděl na podzim v Plzni a na podzim je budu moct vidět třeba v Praze. Jo, rozumíš, tak je to v podstatě, říkám to samý, co ty. Já taky, no, taky už spíš preferuju jako klubový koncert jako před festivalovým, jako ať z důvodu prostě jako atmosféry, z důvodu jako plnohodnotnějšího setu než festivalového a tak dál. Takže to jako každopádně chápu, no. A ještě vlastně proč o tom mluvím je, že proběh tvůj festiáček. Jo, jo, no. A vlastně musím říct, že tentokrát se to tam tak jako z mýho hlediska, nejdřív na stíně, se to tam tak jako pěkně protlo, že hrálo 5 kapel, který mě víceméně všechny bavili. Zase jako zafungovalo prostředí a opravdu se tam teď sešla taková, jako bych řekl, dobrá společnost, kdy jsme si sedli a bylo tam tak jako mraky lidí, s kterými asi člověk má co říct, čímž dostal ten festival zase samozřejmě další rozměr a tímto vlastně ti chci pomalu poděkovat, že jsi to takhle pěkně uspořádal, že opravdu jsem z toho ještě pár dnů jako doslova jako žil, jo? No, že mě to nakopil, jo, no, tak no. Jaký je třeba tvůj pohled. No, já z toho žiju jako pořád, ještě asi 10 dní už, nebo nevím, týden určitě, nějak se to ze mě nemůže pořád dostat. Což je super, no. Ono je to taky tím, že je to vlastně čím dál tím nějak náročnější vlastně to už pořádat, taky jako když člověk dělá těch věcí jako X. Ale co chci říct, že tam vlastně bylo super, že se tam sešla asi, řekněme, třetina hlasujících združitivy. To možná jo. No, nevím, jako, takže to bylo vtipný, že to vlastně se z toho stává takový částečně i sraz jako fanzinářů, což jsme tam jako zpečetili společnou fotkou. Je to na internetu, nebo respektive na sítích, takže to si to můžete dohledat a měly by být u toho i popisky přesně, kdo tam všechno byl. No, a ale, kam přispívá. No, samozřejmě je to komorní festival, prostě pro mě jako na jedinečném místě, který prostě funguje od nějakým způsobem od 80. let. Byly tam i velký jako festivaly dobový prostě v 90. letech, tam vystupovali špička jako tehdejší klubové scény a podobně. Takže to místo jako hodně zažilo, ale jak říkám, tento festival je jako taky komorní a víceméně jsem se rozhodl od letošního roku, že už to nebude jmenovat festival a bude to meeting. Jo, je to spíš setkání než, jo, protože těch festivalů je jako tolik, jako, že fakt nechci být jako festival, no. Takže jestli to bude příští rok teda, což se teď ve mně láme, tak by to byl určitě meeting, takže to bude takový setkání. A doufám, že tam přijedu zase třeba i další lidi, kteří tam dosud nebyli, protože letos právě přijeli lidi, kteří tam jako nikdy nebyli a byli z toho unešeni. A vypadají, že přijedou příště. Jo, a vždycky ty kapely ti napíšou taky jako super a příští rok jedeme jako návštěvníci s rodinou. Tak je to dobrý. Takže to je jako perfektní. No. Tak jo, takže já bych, jestli teda takhle bychom udělali střih. No, střih. Tohleto 20-minutový intro. Jo, no, my jsme tam možná rozepsali taky vlastně. No. A asi už se vrchneme na tu muziku. No, taky, jasně. Co ty myslíš? Určitě. Jo. Jako už dlouho jsme teď nedrželi v ruce žádný nosič, takže dostavuje se lehký obsťák. Jo, a jestli ti to nebude vadit, tak bych ho vzal já do ruky. Tenhle první. Prosím. Protože pak budou věci, kterých se já bojím.
Aha, dobře. To nechám na tobě. Jo, jo. Takže jdeme na to. Jo, jasně. Je vlastně nejžhavější novinka, která vyšla, je deska Asmodea. Tyjo, teď teda vařím z hlavy, 8. deska. 9. 9. vidíš to. Tohle zrovna vím. To by, to. Proto jsme tady ve dvou. No, teď jo. No. Jo, protože já k 8. něco budu mít ještě vlastně. Devátá, teď no. Ještě překvapím. Jo. Tak začni. Začni povídat, co by si k té desce řekl. Jo. Devátá deska Asmodeus vyšla 2. června. Teď nevím, vyšla po 6 letech, vlastně dá se říct od... To jsem se chtěl zeptat, já myslím, že po 5, on je to 6, jo. 18. No tak je to 6. No. Podle mě to je 6, 6 let, jo. Po 6 letech je to deska věnovaná vlastně, není to jako koncepční album, ale témata těch písní spojuje vlastně mořský nebo podmořský svět. Mm-hmm. Všechny ty písně jsou věnované prostě tomuhle jednotícímu tématu, byť v různých jako rovinách, ať co se týče historie, současnosti nebo prostě popisu některých míst, některých bájných nebo zaniklých zemí. Je to o objevitelích, mořeplavcích. Prostě je v tomhle velmi specifická. To znamená, že tady do... Tak ono na textové složce Asmodeus si vždycky jo, nechává záležet, určitě, jo? Jo, tam, no, ono na všech složkách. Jo. No jasně, ale jako... Jo, text si napsal jako letitý vlastně člen kapely. No, to jsem ti chtěl. Honza Petričko. Takže ty jsou opravdu jako zase ve... stávající a zvyklý vysoký kvalitě. Plus teda nepodcenili jsme nic ani fotografii, která byla pořízena přímo v batiskafu, jak zde vidíte. Jo. Všechno souvisí a samozřejmě se musím ještě zmínit o obalu, který nakreslil taky už vlastně dá se říct člen týmu Radovan Hrabí. Třetí desku. No, v podstatě překreslil i ten Příjezd krále. Jo, jo, jo. Nebo nově nakreslil, namaloval. A vždycky ty obaly dělá na základě poslechu toho alba. Jo, jo, to jasně. Znamená, že poslechu textu alba, takže jak to na něj působí. A jsou k tomu vytvořeny samozřejmě i taková jako podpůrná grafika vevnitř. A tady pod CDčkem ještě. Vlastně další obraz. Takže je to 10panelový digipack. Ano, pod CDčkem ještě takhle. Jo, takže je to všechno jako samozřejmě absolutně autorský. Není tam nic, co by předtím někde existovalo. Jo, takže velmi, velmi vlastně jako náročný projekt vždycky. No. Deska obsahuje vlastně 11 skladeb, včetně intra. Je to docela, nebo já jako stopáš Asmodea, ale je to relativně to, že jo, nějak přes půl hodinku. Jo, jo, no, asi no. 34, no. Nevím z hlavy. Uteče to rychle, při poslechu. Jo, že ty skladby jsou většinou tak 3-3,5 minuty, víš, jo? Jo. Kromě té poslední. No a co jako hudebně? Hudebně je to Asmodeus. Hudebně je to prostě Asmodeus, tak jak jsme prostě jako zvyklí. Jsou tam jako prvky thrashe, heavy metalu, progresivního rocku a dalších žánrů. To je jenom, tohle jsou samozřejmě takový jako brličky, aby jsme se jako měli o co opřít. Není to nic úplně jako, žádný ten žánr není jako pojat ortodoxně, jo. A ještě bych řekl vlastně ke zvuku, že
ten je vlastně taky specifický a podtrhující vlastně téma té desky, je tak jako temnej, tektonický, nebo prostě jako, takže je tam všechno se tam sešlo, no prostě já jako vydavatel to, samozřejmě si zatím naprosto stojím a jo, je to... A tak asi letitý fanoušci kapely těžko budou říkat, že tam něco blbě, ne? No to jo, to zatím máme teda ohlas, zatím teda asi žádný recenze jsem nezachytil. Ono je to čerstvý. Je to čerstvý, no. Ale od fanoušku teda mám perfektní ohlasy zatím, no. Jo. Takže, no a co ty, poslouchal jsi to? Já jsem to poslouchal několikrát, hodněkrát. Hodněkrát, tyjo. Fakt hodněkrát, což víš, že jako na to, že to mám relativně chvilinku. Mm-hmm. A takhle, poslouchá se mi to lehce, mm-hmm. což mě až překvapilo. Myslel jsem si, že se s tím budu jako bojovat. Mm-hmm. protože já vlastně nejsem cílovka. Mm-hmm. Pro Asmodeus vlastně vždycky jako vím o nich, že jo, ale nikdy jsem to nesledoval. Když jsem si to tak nějak jako po druhý, po třetí pouštěl, tak jsem si naplno uvědomil vlastně, co je to, co mě brání vlastně tomu úplnímu jako nadšení. Mm-hmm. A jsou to vlastně ty melodické věci tam, no. Jo, vlastně většinou, v drtivé většině jsou to ty refrény, kdy přejde i melodický nápěv a na mě v tu chvíli je to hodně hevík a já prostě, tohle to není jako řeč mýho kmene, no. A tohle to prostě, na tom já, ne, že bych to jako nedával, ale prostě nehovím si v tom. Naopak jako ty, jako... Taky úplně nejde říct trashový věci, že jo, je to takový technický trash. Takový technický trash, no. Protože jako takhle jsou tam jako sypací pasáže, no. Jako hovado. Třeba druhá skladba, regulérní alias třetí, tak to je v podstatě death metal na začátku. Dan, kdyby byl murmur, tak je to death metal jako hovado. Jasně. Jo, ale zase nechci říct, že jako vychvaluji jenom tu tvrdárnu, jo. A jsou tam takové věci. A potom, když vlastně začne zpěvák jako tím melodickým a začnou tam prostě takový ty lehčí tóny a tohleto, tak ty melodický kytary, ty solíčka, tak to je, jako mě to, z toho spadne řetěz. Ale to je prostě můj problém. Jo, třeba mě, ještě teď si vzpomínám, hodně dobrá, jako jak je to ta deska jako poskládaná dramaturgicky, tak je dobrá ta poslední věc. Ta začíná takovým ultradumíkem. Uh-huh. Teda jako úplně mi to připomnělo poslední, ještě jak je tam to piano, tak mi to připomnělo poslední věc z desky posledních Rammstein. To je normálně, aha. Tak si to pust, to je normálně v té podobné pasáži to, ale zase mě to tam potom padne tím refrénem a tím to mi přijde jak z nějakého, ty vole, kdyby to bylo nějaký muzikál nebo něco takového, jo. Uh-huh. Nějaká rocková. Tečky, on vlastně dělali rockovou operu. Tak samozřejmě, že jo. No, tak to tak na mě působí, jako tohleto, a tam mi to zase spadne, a ten začátek dobrý, no. Jo, tak určitě je tam, určitě Miloš Bešta vlastně udělal Kladivo na píchu, rockovou operu. Jo, vidíš, která byla, o tom mluvím, až to mi to. Která byla mezi vlastně tímto a minulým albem, takže je jasný, že víceméně se tam tyhle prvky tak samozřejmě můžou propsat. Tam no. Závěr té desky je muzikál. No. Ta poslední skladba se jmenuje Dno. No a tomu jsem ještě něco měl. Do neznámých oblastí, do nitra oceánu. Když jsem čet tiskovou zprávu, no. CDčku o no. Kohorovo, no. Tak tam bylo, deska vyšla nějak spontánně najednou, no. Je to předzvěst, no. Desky Dno, no. Která vyjde v roce 2020. Jo. No tak. Co z toho plyne? Co z toho plyne? Vlastně nic. Plyne z toho to, že nemáš nikdy nic říkat dopředu. Přesně tak. Jo. Takhle, ať si každý říká, co chce. Ale Miloš Bešta byl
takhle řekněme, v první polovině tvorby velmi přísnej, co se týče termínů. A vždycky to bylo dodržený, ale tentokrát prostě se tomu nechal volný průběh. A název Dno jsme změnili, protože Pobřeží královny Marie nám přišel prostě jako super název, takže nebo takhle lepší než Dno, určitě. Takže jako, to není nic proti ničemu, co se psalo. já jsem to musel vytáhnout, ty mě to zaujalo. Protože tisková zpráva je teďka nová, že jo. A tak to bylo k tamtý desce, že tiskovka. Ano. To už všichni zapomněli. To už všichni zapomněli, no samozřejmě. A jenom já jsem si to náhodou přečetl. Tu tiskovou zprávu všichni zapomněli, desku ne. No to jo. No. A já zrovna na to narazím. Jo, takže samozřejmě... Takže to není Dno z roku 2020, ale je to Pobřeží královny Marie 2023. Jo, no. Ještě jsem chtěl říct, že musím říct, že jste dobře vybrali singly. Jo. Jako ty ukázky. Kdybych vybíral, tak vyberu taky tyhle dvě věci. Jo. A teď jsme ještě vybrali Za prstenem Nibelungu. Což je vlastně skladba číslo 6 na té desce. To je další single a další ještě řekněme dva singly budou. Rozhodli jsme se jít cestou v případě téhle desky postupného přidávání singlů. Jo. Takže deska není k dispozici automaticky s datem vydání jako online na digitálních platformách. Potřeba nějakým způsobem jako prodávat to CDčko, i když samozřejmě boj to je marný. To je boj s větrnými mlýny. Nicméně boj mi je sympatický, takže časem se to tam asi samozřejmě taky objeví, ale neříkáme kdy a zatím prostě ctíme fanoušky fyzického nosiče. Jo, protože já to na druhou stranu chápu, jo, oni ty děti napíšou, kdy bude jako album digitálně, už nemám jako to CDčko, na čem si přehrát, že jo. To. A teď ty si říkáš, jako fajn, jo, ale že všechno to stalo strašně peněz, že jo. Jak všechny věci okolo, samotné vydání. A jako ze streamingu vlastně to jsou jako korunové položky, jo. Tam prostě není možný vlastně z toho nic získat pro kapelu jako víceméně undergroundovou. Jo, takže ale lidi můžou mít pocit, že si, já nevím, zaplatí Spotify, zaplatí si YouTube nebo Apple Music. Nicméně nikdo už si to ani z těchto platform jako nestahuje, všichni vlastně jenom streamujou. To znamená, že jako pokud nemáš jako milionový poslechy, což prostě kapely, o kterých mluvíme, nemají, nikdy mi neudou, tak nemají šanci prostě z toho dostat cokoliv zpátky. No. Takže jako já chápu, že ten člověk si řekne, ale vždyť jsem třeba měsíčně platím, vždyť jim z toho něco musí. Ale samozřejmě ten systém je nastavený tak, že to jako ty kapy nedostanou. No. Takže budeme rádi samozřejmě za podporu nákupem CDčka. Jo, a ještě vlastně samozřejmě hodně lidí se ptá taky, jako, kdy bude vinyl, že jo, jak to, že není hned vinyl. Je to z tohohle důvodu, jo, není... Nemáme prostě nekonečný kapitál, že jo, musíme prostě jako přemýšlet takhle, takže teď to taky záleží, jak se bude prodávat CDčko, no. Ale nelze predikovat, no. Ono, já jsem teďka i napsal takovou věc, že ve chvíli, kdy vydáte CDčko, tak vlastně se na vás sesype dotaz, kdy bude vinyl. Ve chvíli, kdy vydáte jenom vinyl, tak se sesype trošku méně dotazů, jestli to nebude náhodou i na CD. Ve chvíli, kdy vydáte LP i CD, tak přijdou dotazy, kdy bude MC. Ve chvíli, kdy uděláte LP, CD i MC, teda, řeknete si, no tak
Dobře. Ať už se mě na něco ty lidi neptají. Tak se zeptali, kdy bude Spotify. No a... A takhle je to vlastně furt dokola, no. Takže lidi se furt jako dotazujou. Vždycky chtějí to, co není, no. Hmm. Jo. To tak je. To tak je, no. Jako jasně, já se tomu nedivím, já to jenom shrnuju. Mm-hmm. Jo. No, takže to jsme zase odbočili, tyjo, dneska to je nějaký rozvláštní. Pohodě, teď přidáme, teď šlápneme na pedál. Šlápneme na pedál, jo, jo, tak co jo, to jo. Hoď tam něco, co já nebudu brát do ruky, protože se toho bojím, abych to nezničil. Nechám jo, to na tobě. Jo, myslíš ty kulťáky. Jo, takže... Jde tam ty kulturisty. Cult of Fire, česká black metalová kapela, vydala letos, šla letos cestou singlu. Vyšly dva singly po sobě. Hmm. A první byl tento, já jsem jenom takhle rozříz a nechal jsem tam byla vidět i ta samolepka. Hmm. Jo, je to je to jednostranný sedmipalcový single, to znamená, že na desce nalezneme pouhou jednu píseň. A to píseň Černých vran. Takhle. Vlastně to je opravdu, i ten středový label je černý. Všechno je prostě černý. Na druhé straně což asi rytina, nebude vidět. Což asi nebude vidět. Musíme se takhle možná malinko s tím hnout. Nicméně vevnitř, když rozevřeš tento vnitřňák. Je zase černá. Tak ten motiv je tenhle. Ta rytina. Text a je to vlastně cover ze skladby z třetího alba Maniac Butcher. Krvestřep. Hmm. To je taková 96 nebo taková? 97 myslím. 7. Hmm. Jo. Hmm. A v podstatě je to jakoby vzpomínka na původního bubeníka a kytaristu Vlada. Hmm. Takže... Ono tohle to vyšlo jako hlavně tenhle ten song sám o sobě vyšel, to už je tak 3 roky zpátky možná, ne? No, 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 jo. Jako jenom digitálně. Jo, jo. A teď se vlastně toho kapela ve spolupráci s Dumentý znovu na koplou chopili a vydali to takhle jako v pěkným formátu. Hmm, hmm, hmm. Jo. Jo. Takže jinak skladba je to takový klasický 90-kovej black metal. Za mě, mm-hmm. Jo, já musím říct, že jsem teda Maniac Butcher nikdy vyloženě nějak jako nevzýval, jo. Takže se mnou, jo. Takhle, můžu ukázat ještě jestli ten to bude parciální vidět, no. Lak, no, povídej. No, tak chci říct, že je to prostě dobrá black metalová věc, pro mě nějak to. Zásadní, ale dobrý to je, to ne, je o to tom je, jako žádná. Je to jako výborná black metalová skladba, v těch rychlých pasážích mě přijde trošku jako do punku. No, jako to tak jako bylo, no to ty Maniak museli být víc punk než toho. Jo. No. Takže... Hezky zpracovaný. Hmm. V podstatě jako pěkný kousek. Ale to furt není nic proti tomu. Co přišlo? O pár měsíců. To ani nevím, šlo to záběti. A to už byly vlastně dvě nové skladby. Jedná se v podstatě opět o single, nikoliv o EP, nebo dokonce o LP. Je to prostě single, že jo, jako v terminologii značení hudebních nosičů jsou to dvě skladby, byť každá má kolem 7 minut. Jo. A vyšlo to v tomto nádherném boxu. Je to opravdu vlastně majstrštyk, co se týče vydání. Hmm. Já jsem teda bojoval s tím, jestli to teda potřebuju nebo ne. A zase si prohrál. No, prohrál, jako odolával jsem několik měsíců, ale nakonec jsem jako v uvozovkách prohrál. Já jsem si říkal, že to je vlastně, je to takový milník, co se týče nějakého jako zabalení do
zabalení picture disku, jo, protože aby jsme teda pokračovali v unboxingu, tak vlastně vnitřek vypadá takhle. Jo. Jo, držíš. Držím, držím. Kdyby nám to ještě nespadlo. To by byl průser. Takhle je vlastně výřez... A to je to, co hraje. Dobrý. Když tak. Tak. Takhle je to usazený. V molitánku. Jo, si to hoví. No a samotný ten oboustranný single vypadá takto. Ty kráso, tam trefit je hlavu. No, tak musíš... Takhle, tohle se nepouští. Já si to nepouští. Jo. Jak to hraje? No, hraje to pěkně. Já jsem na to slyšel nějaký stížnosti. Jakože vinyl hraje blbě? No. No. To se možná netrefili tou jehlou, nebo jak stížnosti, v jakém smyslu? No, že to jako praská jak kráva. Ale... Jo, no tak to... jako samozřejmě, tak to... No, je to kult ohně. Jako jestli to zabrý kult ohně, to znamená táborák. No. táborák minimálně v zaváděcí... Ale mě se nepřeměnujou, tyjo. Táborák minimálně v zaváděcí drážce, to je jasný. Na táborák. Ale pokud si někdo stěžuje prostě, že... Picture disk hraje blbě, tak myslím, je naivní. Že trošku jako nepochopil. Nepochopil. Přesně tak. Jo, takže tyhle stížnosti opravdu jsou jako dost irrelevantní v tomto smyslu. Hmm. Já chci říct, že vlastně ten milník, co se týče ořezaného picture, stanovil vlastně Papagaj s tím vydáním domečkem. Toho moravského setkání Už jsme doma a Randy. To je tak 4-5 dílů zpátky, co jsme to ukazovali, ano, a mluvili o tom. Přesně tak, takže jsem si říkal, že tenhle primát už byl vlastně na poli českých vinylů dosažen. Nicméně tady je navíc to balení, který tam to byl v klasickém jako gatefoldu. Hmm. A tady to teda Dumentie ještě převálcovalo tímto jakoby v dobrém smyslu slova šíleném balení. No tak v metalu jsou první. Tam to je alternativa. Jo. No. Co se týká hudby, tak jsi to poslouchal? No. To už je to, no. Forma převyšuje obsah, no, už teď. Jsou to dobrý věci, ale už je toho nějak na mě moc, no. Takovýhle pomalejší věci s touhletou tématikou jsou dobrý. Mě to bavilo třeba hodně na té první velké desce, alias druhý nahrávce. Mm-hmm. Že tam prostě byly plácnu tři nářezy, mm-hmm, a pak tam přišla jedna tahle ta pomalá, víš. Jo. To mě hrozně bavilo. Takhle tyhle ty dvě, prostě mi to přijde už průměr. A vlastně je to furt dobrý, ale už toho je nějak jako hodně na mě. No tak obě věci jsou vlastně takový, jako já si říct, deklamační, jakoby pomalejší střední tempí. Jo. A to není jako nějak nic proti ničemu, ale jak jsem se tou Mokšou a Nirvánou už jako nasytil v kulťáku nějak. Jo. No. Už dosáhli v tom případě. To nemůžu tvrdit, ale v podstatě už asi budu sledovat jen velký desky. Jo. Protože ještě do té Mokši Nirvány jsem kupoval úplně všechno. Mám i nějaký ten nesmyslný živák předtím. A všechny ty Ipka, oni mají i to Ipko Life, Sex and Death, to je taky barevný, krásný. Byl taky ořezávaný. No, ale jako teď vyšel zase nějaký Temple in the Underworld, nějaký živák, tohleto, a nějak už jsem si říkal, že už prostě s tím kupováním toho končím. No, jako nejsi sám, jo. Mně se prostě třeba taky ozývají lidi, že by radši ty obyčejné verze, že to sice vypadá krásně, ale jestli to třeba nemůžou nebo nechtějí dovolit, co je jasný, no tak ono, když si vemeš součtu, vlastně, samozřejmě je to trochu blbost takhle přepočítávat, ale vlastně za
tři nové skladby, nebo za tři poslední skladby zaplatíš bratrů 18. Kolik to vychází dohromady. A to tak, já to třeba takhle neberu, jo. No, jasně. I když prostě nejde... je to super, to, jo, ale mě to musí hrát i s tou hudbou, víš. Já to nemám jako třeba ty, že prostě to bereš jako milník, chceš to mít a tohleto. Mě to vlastně musí dávat dohromady smysl. Milník jako toho fyzického zezření. Jo, takže to je jako když jsi mluvil o těch Už jsme doma, nebo to o tom domečku, tak jako super bomba to, ale já vlastně jako vím, že to, bych to neposlouchal, že mi to nic nedává a tím pádem to nepotřebuju doma mít. Tak já v tomhle jako dělám kompromisy, protože někdy opravdu jako upřednostním jako to balení. To balení, jo. Ale to je spíš zase strana toho sběratelství a myslím si, že takhle to v tomhle případě mám možná i, no, možná většina lidí, jo. Jako já vlastně nejsem sběratel, no, takže jo. Já to mám v pohodě. No, to máš dobrý. No. To už jsme tady taky xkrát otevřeli, takže zatím se... Vlastně u toho skončíme každý díl. zatím se stále nic nemění. Ne, jako za mě ty skladby jako pro mě jsou příjemný, jo, takže není to tak, jako že bych... Já neříkám, že jsou špatný. Ale máš pravdu, že... Vrcholy mám jinde v té diskografii. A pokud bychom opravdu měli dát jako na misku a jakoby fyzický nosič versus skladby, tak je asi jasný, kam by se to převážilo. No. No. Dobrý. Tak tolik parádám. Jo, tolik k parádičkám a... Tak vyhrávneme nějakou vykopávku. Jo. I když jako rok 98 pro mě není jako už vykopávka. Jasný, takže přesně, co myslíš toto album Arakain a pak je Satanas. Vyšlo u Suprafonu, vyšla další, v podstatě již třetí reedice. Tohle je první edice na vinylu. Bo to je to ještě... Jo, byl vlastně Trash vyšel, ten jsme tady měli, Schizofrenie jsme tady měli. I dobový. Tadyhle to vinyl nemůžeme mít dobovej, protože dobovej nevyšel. Ale pozor, budeme tady mít jiný dobový nosič, tomu se ještě dostaneme. Vyšlo to jako dvojdeska v tomto gatefold balení. Vevnitř jsou texty. Jo, vlastně vypadá nějak vnitřně, jak jsou tam dobový kresby, no, já to ukážu jen takhle, protože pak tam ještě vlastně to CDčko. Takže to je vlastně šestá deska, nešlo se... Ještě záda. Jo, nešlo se chronologicky, to znamená, všichni očekávali, že je na řadě Blackjack, včetně mě. Nebyl, není. Zřejmě to budou nějaký, jakoby... právní záležitosti, nebo nevím. A ne, nebo nějaká to inteligence vyhodnotila, že tohleta deska je potřeba dřív. Ale spíš tam byly práva. Takhle. Nebo popularita té desky. Myslím si, že to může být, rovnocenně, nebojí, co tady říkáme. Protože jako v určitých kruzích je tato deska brána jako vlastně úplně top deska Arakainu, což já si jako nemyslím. Pro mě jsou samozřejmě top první dvě. Ale tato je určitě výrazná. Jo. Takhle, neměl jsem jí úplně, že bych říkal, takže roky jsem ji neslyšel, jo, samozřejmě. A když jsem se dozvěděl, že to má vyjít, tak jsem si říkal, jo, tuhle desku jsem poslouchal. Šel jsem pro tu kazetu, ne? Říkám, ty vole, kde je? Kazeta tady není. To není možný, jako jo. Já jsem byl fakt přesvědčený, jako roky, že to mám na kazetě. Tak jsem zjistil, že mám CDčko, jako jo. Že jsem to měl na CDčku. Tohle je dobový CD, tady je pak, když tak můžeme rovnou ukázat. Yes, tohle je dobový plus reedice. Jasně. Jo. No vidíš, já to mám si ještě v ten jenom. Jo.
Takže jsem zjistil, že to mám na CDčku, no to je jedno. Aspoň je vidět, jak, kolik to je let vlastně teda, 98. 25. 25, no. Poctivé. No, ale deska jako nijak mi nezasárla. Mm-hmm. Použil zase originál i samozřejmě potom vlastně tohle vydání, kde je navíc teda 5 bonusů. Mm-hmm. 5 bonusů, který vyšly teda samozřejmě na nějakých potom výběrech nebo nevím kde všude. Takže prostě to je takhle doplněný bonusy, který samozřejmě někdo samozřejmě bude proti tomu, někdo to přivítá. Já jsem tak nějak jako na půli cesty, zřejmě to bylo. Tak aby... ono šlo o ten vinyl. Přesně tak, zřejmě šlo o to, aby se aby strana naplnila, D nebyla prázdná. Aby no. se naplnila vlastně čtvrtá strana. To je jasný záměr. To je jasný záměr. Logický, ale no. proč ne, než udělat jako prázdnou stranu, tak jako jo. Ty edice Suprafonu jsou vždycky udělané dobře. Řekl bych, že když srovnám prostě ty dva tuzemský mamuty, který v uvozovkách, který vlastně vydávají reedice těchto metalových kapel, to znamená Suprafon a Warner, respektive Monitor, tak ten Suprafon jako tomu dává nějakým způsobem víc. Je to jako líp vypravený, víc do toho investujou, jo? Nejsou ty edice nejsou tak jako jednoduchý, jo. Vždycky je vidět, že tam o tom někdo jako trošku víc přemýšlí, než to jenom vydat. Jo. No a co se týká té desky, tak jak už jsem řekl, pro mě to je možná nějaký, nevím, to jsme museli udělat si speciál. Ale ne se mnou. Ani se mnou. Až někdo udělá speciál, tak bych se nad tím možná víc zamyslel. Ale možná, že teďka bych to třeba fakt dal třeba i na třetí místo, jako. No, co ty? Já vůbec to. Absolutně. To je úplně... A ty jsi mě... to ne, v té době nic? Ne, mě už třeba děsí ten obal. No, to mě děsí, no, to je pravda. To je třeba jako ne, to... Matějská jo, a jo. Michal David a Kočkové a takovýhle, jako no, jo. Takhle, kdyby to video je dneska, jo. Tak... Ne, já myslím, že už je na 98. Jo. Ano, je. Ale jako počkej, přísně. Já to chci rozvinout, jako kdyby to vydali dneska, tak si řekneš, ty vole. Se posrali. No, ale, a když to vydali v tom 98, tak si to řekl taky, ale jako nějakým způsobem míň. Ale ve chvíli... nějakým způsobem míň. Ale ve chvíli, kdy to vyšlo jako v reedici, tak už to přijmeš. No to je jasný. Ano, to je ten obal. Ale mě už fakt jako v 98 no. bylo 18 a tohle už jako... fakt je blbý, jo, ty rozumím, vole. No. No, jo, ale hele, podívej se na obaly, co následovali potom. No, já... A nebo některý i předtím. Já si to ne... No, ne, to... Já radši si nechci kazit dneska. Tak ve srovnání s tím... Ještě dobré, jo. Je tohle majstrštyk. Jo, protože to, co vlastně, jo... Já bych tady tu éru Arakainu končil. Ty, ne, ty grafické práce, nebo jakým jsou opatření, prostě... ty desky dál, nebo tak to je jako to je fakt jako slabý, no. Takže tady to je já jako naprosto chápu, o čem mluvíš, jo, to je jasný, ale já to přijímám a svým způsobem jako vlastně to k tomu patří a svým způsobem se mi to líbí. Jo. Jo, ale úplně chápu ty výhrady, ale spíš jsem teď myslel ještě, jestli... Hudebně, jako hudebně to, no. Ne, já jsem o tom jako si čet, samozřejmě jsem to několikrát protočil, anebo to. A mně to člověče přijde na ten 98. jako málo, no. Mně přijde, málo, že ty vole, už ta hudba dávno tou dobu byla dál, ty vole. Docela nechápu, co na tom tady český metaláci tak velebějí. Jo. To ty vole, myslím si, že tohle tak jako kdyby to byla 94, tak řeknu, že jo, 98 jsme už nebyli tolik za opicema, ty vole, a mi přijde, no. Už ta hudba byla dál a mně tohle to přijde, že už se to spíš překlopilo do nějakého takového agrometalu, ty vole, spíš než to, no. Jako tímhle kontextem jsem na to nekoukal,
No, ty vole, když už si vezmu Grevela... Je fakt, je, no, je, takhle, je fakt, že v té době už, už se vlastně z, jako u tuzemského fanouška už se jako začal zmenšovat zájem o českou scénu. Valilo sem prostě za prvý teda už... No, v 90. úplně, no, osmým. Jasně, a nemyslím Mraky muziky, ale i právě to, co ty mluvíš, jako ty nový směry prostě, že jo. No, nebo jako nějaký jako moderní prvky, takže chápu, že ty to teďka vidíš takhle. A tady jde o to, že já jsem k té kapele nikdy neměl stát. Mm, jo, víš co, jo. Ale fakt jako, nevím, no, fakt některé věci mě tady tak jako no, ne, překvapily, pro... až nemile, jako, jo. No, takže. Ale no. Ne, pro mě to byla dobrá jo, deska v té době a je protože a obstál... jsi jel od začátku no, taky, no, no ještě no, ti to... Jo, a obstálo to a je to vlastně, to je, tam je jako dá se říct hit za hitem, jo, na téhle desce. To je prostě jako fakt vlastně velmi dobrá deska. Jo, no, tak ale... má to svoji logiku, jako tohleto mě ten Arakain fakt jako míjel a ještě tak jako ty starší jsem bral jako to metal, ale tohle mě bralo takový přehoupnutí už někam jinam. Samozřejmě, no. Tak první desky to ten byl trash, že jo. No. A tady už samozřejmě slyšíš ten heavy metal, slyšíš tady hard rock, prostě balady, že jo. No. A tak dál. A to už samozřejmě... A mně už se to tam i tak nějak jako splývalo, motalo, to už měl za sebou Brichta tu solovku. Jo. A to už mě tak lezlo na nervy, víš, a to, takže už to nějak jako... Je fakt, že po týdl, myslím, že pak jsem ještě dal jednu, dvě desky a pak už jsem vlastně Arakain úplně přestal sledovat. Tam už jako nebylo kde brát, no. A to si myslím, že platí do dneška. Jo. Takže to, no, tak teď se to k ním nějak nedostane. Myslím, že určitě ne. Určitě ne. No, já nevím, jestli na to konto ještě chceš něco říct k té desce. Já jsem teda se jako tady vyblil, ale no, muselo to ven. No, to je správný, no. Že to je šestá deska, jsme řekli, rok 98, to je jako co se týče těch faktů, tak... budem sledovat dál, určitě si myslím, že kapela a vydavatelství budou přicházet. Ještě nějaký čas si myslím to vydávat, nějaký zájem ještě asi bude. Takže budem sledovat, co bude dál. A určitě to budou samozřejmě desky jako do Apage Satanas, jo. Nebudou to desky potom. To si myslím, že by na vinu nikoho nezajímalo. I když zase oni mají jako... velkou základnu. Jako obrovskou základnu, no. Nebo kamaž, velkou. Kamaž nedohlídne. No, to vůbec. Vůbec, tam pak na ty myšlenkové pochody a tak. To je mimo naše zorný pole. Naštěstí. Jo. Tak jo. Tak jo, takže to jsme asi řekli to podstatné, co jsme chtěli. Za mě jako edice perfektní a je dobrý, že jsi to takhle vyvážil. Jsme tady... Já nevím, jestli je to dobře, ale prostě... Ne, je to tak. Si zase... Nemusíme se furt shodnout. Určitě ne. Ať si tady zase něco nemalujeme zbytečně. Vidí, já si to poslechnu pak tvým pohledem. Tak jo, tak jdem dál, nebo já bych ještě mě pár věcí napadá, ale jo, nechci jo, to jasně, už to. Jasně. Teď ti řeknu soukromě. Jo. Okay. Tak ještě dáme něco, nebo se na to... Ještě vlastně dám... už jsme to na začátku nakousli, to by bylo debilní neříct. Ještě tady máme knihu. No. Bez oslav, kniha o Paradise Lost, oficiální příběh, moje tvoje oblíbená kapela. No, prostá srdcovka pro mě. Pro mě teda taky, no. Já kdybych měl vyjmenovat 3-5 jako top kapel, tak já je mám fakt jako hodně vysoko. Každou desku vlastně žádnou nepohrdám. Jsou tam třeba nějaký slabší místa, ale všechno sjíždím. A když tohle to vyšlo originálně jak v angličtině, tak jsem to chtěl objednávat přímo nějak od Paradise z shopu. Jo. A než jsem se k tomu rozhoupal, tak to bylo v prdeli. Jo.
Tak jsem si říkal, no a já bych to pak scháněl někde na nějakých, na tohle já seru, jako víš co, na nějakých ještě v cizině, nějakých aukrech a takovýhlech, to, špajzlech, píčovinách, to já vůbec neumím a nechci, ani, tomu se bráním, to je jedno, to je odbočka. Tak jsem byl strašně šťastný, že jako do toho Metal Gate, kterým za to děkuju, šláplej. A jsem si říkal, že když je to jako jaký oficiální příběh, měli pod tou kapela kontrolu, vzhledem k tomu, co dělá, jak se ta kapela vyvíjí, jak vlastně její hudbu mám rád, tak jsem si říkal, že určitě nevypustí ven nějaký paskvil. Víš, jako, už jsme se setkali s knížkama, které stály za hovno, že jo, a jo. A tak, jak je ta knížka poskládaná, jak se to vlastně vyvíjí, jde to chronologicky, po nahrávkách, každá kapitola je vlastně deska, je to tam hezky jako popsaný, komentovaný, co se stalo v tom období, co ta kapela prožívala, viď, nějaký ty výměny personální. A jsou tam fakt jako věci, které jsem já netušil a to si myslím, to je sleduju od nějakého toho 93. třeba já, jo. A musím říct, že za mě teda super, no. Takže když jsem to čet, tak jsem měl klasicky zase jako v období Paradise Lost, kdy jsem drtil desku za deskou. Jo, můžu. A povídej, já jsem to tady... Ne, já jenom do toho vstoupím, protože jsem tady, tady jsem akorát nalistoval na Icon. Napětí roste, já jsem u téhle kapitoly, zatím jsem jako nedočet, ale Petr má přečteno, takže mluvit o tom můžem. Nicméně, já jsem se rozhodl, že si to dám vždycky jako s poslechem té desky z vinilu. Což je prostě jako běh na delší trať, protože jo, pokud to nemá člověk jako poslouchat někde za běhu, tak... Takže jsem teprve tady. No a za mě už jako v čtvrtině, řekněme, jsem. Tak jako těch informací, co jsem zase viděl, tam je taky jako hodně, jo. Líbí se mi tam prostě, že tam mluví o, jako z mého hlediska samozřejmě, o těch vydavatelstvích, o tom prostě zákulisí, o tom, jak nějakým způsobem spolu soupeřili nebo koexistovali, o vzniku Music for Nation, to jsem třeba vůbec jako nevěděl přesně, jak ten label vzniknul, ten právě vydal Icon, který byl jako na dvojí desce dobový, takže to vždycky si to tam jako i prohlížím k tomu prostě ty vnitřňáky a všechno. Takže u mě to je pomalejší, takže já tímhle jako ale touhle čtvrtinou už můžu říct, že je to jako fakt jako pecka, takže já budu dočítat možná po zbytek roku. Já jsem chtěl říct do konce roku tímhle tempem. Tímhle tempem, ale jako naprosto si to užívám. Takže teďka ještě si bys teda řekl, jak to jde dál. No je to fakt jako zajímavý, protože po Icon to nabralo, že jo, nabralo trošku takový jako větší kvapík, kapela začala být opravdu známá a z Draconian Times to jako odpálili úplně jako i do komerčnějších sfér, že jo. Ale je tam strašně zajímavý, jak vlastně McIntosh, který to skládá, o tom přemýšlí. A i když všichni řeknou, ty vole, Paradise Lost, vole, to je furt stejný, jo. Tak ono, když to čteš a uvědomuješ si, takhle u těchto těch prvních desek ten vývoj cítíme všichni, jo. Ale i u těch dalších, že jsou tam fakt rozdíly nebo tohleto, ale tam je prostě pro mě samozřejmě číst o Icon, Draconian Times a One Second je jako takový, tady já jsem doma prostě. Jo, to jsou moje tři nejoblíbenější desky kapely, to mě strašně bavilo, ale paradoxně nejzajímavější bych řekl, že je kapitola, kde dojde na to, kdy vydali Host a Believe in Nothing, což jsou vlastně desky, které se jako nedají považovat za metal, že jo? Jo, spoustu fanoušků ztratili a je to tam i zajímavý, co v té kapele se jako dělo, co ten, jakože ten McIntosh prostě v tu chvíli neměl rád metal úplně, jo. No, nebudu ti to říkat, jako, a když si to přečteš, je to, a je to,
pak vlastně, že jo, ztratili dost fanoušků, ale furt měli loajální fanoušky, který prostě to jméno sledovali. Ze Symbol of Life ještě to byl takový ty dozvuky a pak zase jako se to spolu s manažery, producenty a takhle snažili nakopnout a podle mě i po tomto další období fakt vydali třeba skvělý desky, jo. Takže jo. A je to vlastně až k poslední té desce Obsidian, což jestli ta v té knížce, co jsem si chtěl kupovat tom originále, tak ta tam není. To jo, to bylo, no. Jasně. Takže ještě tady kapitola, ještě abych tam zmínil, jsou tam i kapitoly, kdy vlastně McIntosh si udělal Valenfire. Je to o tom popsáno, co, jak, proč, další souvislosti, super. Potom ještě je tam Strigoi, s tím mezi tím vydal další desku, že jo. A Bloodbath, kde začal zpívat Holmes, že jo. Mm-hmm. Jo, takže to tam je taky. A i jsou tam hezky, jako třeba oni, že jo, v podstatě ta kapela je z těch 80% jsou furt oni, že jo. Oni v podstatě začali střídat jenom bubeníky. Mm-hmm. Tam se točí bubeníci, jo. Jinak, jak to založili, tak kromě bubeníka všichni jsou spolu. Tak jsou tam i vlastně tyhle ty bubeníci, jak vždycky nastoupí, že jo, je to tam hezky jako popsaný. I vlastně tam popisují ty hry, že jo, těch bubeníků. Je to pro mě, když nejsem muzikant, je to až zajímá, je to fakt strašně jako takový zajímavý, jo. Takže takhle, tím chci říct, že ta knížka je perfektní. No. Já bych o tom mohl kecat a o Paradise Lost klidně 2 hodiny, jako jo, to by mě bavilo furt, protože je to kapela, kterou mám rád. Přesně tak. Takže Icon. Já taky jako velmi chválím a jak říkám, dávám si to po částech a jako o to víc si to jako vychutnám a naprosto chápu, že se to dá přečíst jedním dechem. Já to musel. Takže tu knihu určitě doporučujem. Tak jo. Tak jo. Tak bychom to teď taky měli nějak rozumně uzavřít a skončit, protože je to dlouhý. Jasný. Ale naštěstí jsou dole ty kapitoly, takže... No, takže každý si vyzobne jenom to, co bude považovat za sobě blízké, případně nic. Jo. Pohoda. OK, takže jo? Tohle je vlastně první prázdninový díl. Hmm. A myslím, že přes ty prázdniny bychom nějak jako aspoň dva ještě bychom chtěli drželi prapor dál. Takže jo, děkujeme moc za přízeň a pozornost a někdy v létě. Ahoj.